Oba se sešli na startu třídy Senior Mini. V ní, v 11 členem poli, byli celkem 4 naši borci. A byl to právě Jakub Konfejl, kterému se z našich nejlépe podařil start a zařadil se hned za vedoucí dvojici Italů, kterou tvořili Luca Marconi a Tommaso Totti. Trojice našich byla hned za nimi, Jakub Konfejl, Ladislav Chmelík a Andrea Toušková. Tento stav vydržel až do chvíle, kdy Jakub Konfejl upadl a dostal se tak v pořadí až za dalšího našeho jezdce, kterým byl Tomáš Vavrouš. A pak se na dráhu snesla vydatná sprška a tak závod musel být červeným praporkem přerušen. Po 15 minutách při novém startu se Jakub Konfejl nenechal zkrušit předchozím pádem a hned zaútočil na italské duo. Bohužel, ve druhé zatáčce spadl se dvěma soupeři Tomáš Vondrouš. Pokračoval dál a nakonec v součtu obou jízd dojel na solidním 7. místě. Na vedoucí jezdce Italy Marconiho a Tottiho neustále dotíral Jakub Konfejl. V závěsu za nimi dojel až do cíle druhé části závodu, ale ztráta z části první byla taková, že byl klasifikován jako 5. Při startu na jediném podniku obsadil celkově 11. příčku. Andrea Toušková z Děčína se statečně prala s Italem Di Maurizio. Dojela na skvělém 4. místě a v evropském hodnocení je 7. Ve vedoucí skupině také bojoval východočech Ladislav Chmelík. Dojel na stupně vítězů jako 3. A v evropském šampionátu mu zbyla nepopulární bramborová medaile. Zvítězil Luca Marconi a druhý dojel Tommaso Totti. Luca Marconi s minibajkem DM zvítězil letos po 4. Zvítězil vždy v zahraničí, doma se mu to nepodařilo. Stal se tak mistrem Evropy před krajaným Tottim a Frattonim.